Nejdřív jsem se chtěl zeptat, Pavle, jestli ahoj, nebo... ahoj, určitě. Nebo dobrý den, takže týkání určitě, takhle v lehký komunitě. Protože, na nic si nehraje. Tak. A protože vlastně na veřejnosti se o spojení tvé osoby a lezení mluví až od výstupu na Everest, ale tím asi kariéra lezecká nezačala. To je spíš asi nějaký vyvrcholení, nebo... Tak já jsem se s tím nikdy moc nechlubil, svoje lásky a takové ty životní příběhy s radosti, tak ty si člověk nechává pro sebe, já lezu 30 let. A jaký byly začátky, nebo kde si začínal? Klasika? Klasika jako každý, no. Skalky, písek, český ráj, Áder. Přece my Pražáci máme rádi vápno, český kras, Srbsko, svatý Ján, no a potom ty Tatry, pochopitelně, tam se cítím asi nejvíc doma, já se vlastně to tak vnitřně vnímám, že jsem vyrostl v Tatrách, že jsem se tam téměř narodil a stále Vysoké Tatry jsou mé domovské domácí hory. Nějaká oblíbená oblast v Tatrách, nebo nějaká část Tater, oblíbený vršek? Tak já mám rád celý Tatry, ale asi jakby nejvíc mi k srdci přirostla ta oblast doliny Zeleného plesa, Brnčálka, ten Kažmarák malej a ta severní stěna. Tam jsme strávili nekonečné množství času a nádherných chvíl. Myslím si, že v téhle oblasti Tatr mám přelezené úplně všechno, ale řekl bych, že vlastně v celých Tatrách, že přece jenom lezu už téměř 30 let, tak jsem toho vylezl. A nejoblíbenější skalní oblast, když bys měl vybrat z České republiky? Tak já mám hrozně rád český ráj, takže jaro, podzim, určitě sušky, když dojde na takový ty suchý letní měsíce, tak nedám dopustit na drábky skalák. Ten Áder od nás je dál, takže ten mám přelezen vlastně ze všech asi pískovcových skalních oblastí v Čechách nejméně. Ale no a když bychom šli do těch nepískovcových skal, tak Bořeň Kozelka. No a samozřejmě český krás, tak já říkám, to bylo... Je to hodně, vápno, ale takže... Vápno je náš pražský kámen a tam taky jsme asi slezli všechno, co se dalo. Teď teda zabrousím zase zpátky na ty vysoké kopce. Nejvyšší kopec před Everestem, kde jsi vlastně řekl, že je takový správný moment v lezecké kariéře, že už ten Everest stojí za to, že to nebude zbytečná cesta. Ty už prostě jakoby fyzicky a zkušenost na to máš, abys tam odjel opravdu s tím vylíst, co se dá. Tak my ještě za hluboké totality s takovou tu partičkou Láďa Nosek, Tomáš Kozák, zkušení Himalájci, Zdeněk Hrubý, tak jsme to hodně slezli v bývalých ruských horách nebo v současných ruských horách. Pamir, Tian Shan, Alaj, Altaj. Samozřejmě lezení na 7000 je přece jenom trošku jiné než lezení na 8000, přesto ty pamirské 7000 komunismu, dnes už se jmenuje jinak ten kopeček, ale přesto měří 7500 metrů, korženěvské, to byly takové naše vysokohorské průby. Takže tenkrát, když jsme prostě slezli ty pamirské 7000, tak jsme si věřili, že kdyby se náhodou někdy nám, někomu z nás poštěstilo dostat se do Himalájí, takže bychom taky měli šanci. No ale poprvé jsem vážně začal uvažovat o Everestu v roce 1997, vlastně, když se připravovala tehdy ta česká expedice vedená Zdeňkem Hrubým v té sestavě, slavné sestavě s Radkem Jarošem i s Láďou Noskem a samozřejmě s Tomášem Kozákem a dalšími, která nakonec byla úspěšná. Byl to vlastně třetí a čtvrtý přeles nejvyšší hory český, přeles nejvyšší hory světa. A tehdy jsem vlastně měl jít s klukama nakonec pro z dnešního pohledu triviální důvody. Myslím, že jsme měli nějakou politickou kampaň či něco takového, tak jsem nejel a vlastně dlouho jsem se to pak vyčítal. A... To je právě další otázka, jestli bylo hodně náročné se urvat z práce. No, strašně. Jo. Samozřejmě v mém postavení z odpovědnosti na straně jedné, na straně druhé, té mediální pozornosti, na straně třetí, jako vědomí, že prostě normální člověk, Pražan,
Čech prostě nepochopí, že primátor může odjet na 2 měsíce do hor a nevysvětlíš, že jsi to napracoval, že jsi předtím neměl rok a půl dovolenou, že pracuješ 16-17 hodin denně, 7 dní v týdnu, že máš všechno připraveno dopředu, tak, aby si skutečně mohl odjet a že přece jenom můžeš garantovat, byť s tou mírou rezervovanosti, že kdyby náhodou nastal problém, takže do nějakých 2, 3, 4 dnů maximálně se člověk může vrátit. A to jsou prostě věci, které lidi nepochopí a zvlášť v médiích to člověk nevysvětlí. Takže bylo to samozřejmě strašně těžké, ale všechno je otázka lidského rozhodnutí. Já vždycky říkám, když chceš, tak si jak čas, tak vůli, tak nějakou vnitřní sílu najdeš. A já jsem byl prostě přesvědčen, že toto, já nevím, jestli poslední šance, ale že toto je prostě šance, která se nedá zahodit. Já tím, že lezu v horách už téměř 30 let, tak pro mě strašně důležité je, s kým do těch hor jedu. Já si prostě nedovedu představit, že bych jel s nějakou neznámou partičkou. Tohle byla prostě fantastická parta, se kterou jsme byli na Aljašce, byli jsme na Karstenské pyramidě v Papui Nové Guiné. Prostě známe se, až bych řekl, jak své boty, lezeme spolu dlouho, máme k sobě krásný vztah a zároveň jeden na druhého se můžeme spolehnout. A je to nejenom věc dobrodružství, zážitku a toho sportovního výkonu, ale je to také věc jistoty a toho, že při vědomí, že život lidský je příliš krátký na to, abychom ho mohli nějakým způsobem promrhat. Takže kromě toho vlastního horolezectví, tak si tam člověk ještě užije a zažije spoustu dalších věcí s těmi dobrými kamarády. Takže pro mě to bylo hrozně důležité, s kým, nebo pro mě je strašně důležité, s kým do hory jezdím. Takže já jsem věděl, že to je ta správná parta.